dalšího videa. Já jsem Game Over a dneska je to konečně, ale konečně z toho paydayka, jak jsem slíbil. Sice to není hnedka po tom videjku, který jsem vydal střehově s Kaňourem, ale protože nebyla nálada a tak trošku jsem na to pozapomněl. Ale to nevadí, teďkon to nahrávám a vykrádáme banku, takže teďkon si přehodíme, nenecháme si sekundárku. Dojdeme si pro Thermal Drill, což je taková velká vrtačka. Já nevím, jestli tomu říkat vrtačka. To není vrtačka. To není vrtačka. To není vrtačka. Ale je to vrtačka. Není to vrtačka. Je to vrtačka. Dobře, no, co jak myslíš? Takže já si rychle dojdu nahoru. Obejdem to horem. Horem dolem. Oh shit. Sekuriťák, ne. Aha, musím takhle rychle zabít. A tady takhle jsem kameru. Jak jsem říkal, ty kamery bude dobrý střílet. Protože, aby policajti nevěděli, co se tady dělá, kde zrovna jsme a tady to. Hej Wolfe, Chainsi, jdeme na to, chlapi, jdeme na to. Stůjte a na zem, hned. Jinak myslím si, že paydayko znáte, ukazoval jsem ukázku ze hry, což znamená Safe House, ale to nebyla mission, ale teďko je to mission. Takže tady dáme ten termální drill, bude to trvat 360 sekund, což možná nestihneme ani do tohle videjka, takže možná video 2 a možná vyjde jenom tohle. Oj, stůj. A oni směnak policajti propustí. Hej. Proč nestřílím z primárky, protože to je docela, jak to říct, je to docela na nic, protože si plejtváte akorát náboje, já nemám ten pytlík s nábojemi, abych si to tam položil a vzal si z toho náboje, protože si beru lékárnu, což znamená, že nemůžu mít teda ty náboje, což znamená, že já jsem si zvolil takovou taktiku, že vždycky budu mít takhle primárku na začátku a až se to trochu rozjede, tak si dáme že mám sekundárku a až se to rozjede, tak si dám primárku, no. Třeba ani ta první sekundárka není tak špatná, ale chtělo by to toho škorpika. Hej, tak tobě svážeme ruce, protože když bude někdo jakoby ve vězení, je to podobné jako v Left 4 Dead, že když vás sejmou, tak neumřete, ale lehnete si, až si na 4x nebo 3x lehnete, tak budete jakoby do vězení, neboli v Left 4 Dead už umřete. Ale tady neumřete, ale půjdete do vězení a pokud máte nějaký zkušený tým a jste v onlineu, tak oni můžou takhle svázat ty lidi a potom je propustit poldům. Ale v offlineu, jakmile umřete, tak jste prostě v čudu a musíte to dělat od znova, nebo se na to vyprdnout a jít dělat jenom asi. Fakt easy. Ježiš, já bych vám zabil toho civilistu. Ti v civilisti jsou tady docela hloupí a musíte si dávat bacha, protože když si stoupnou, nebo nemusíš si stoupat, ale když je zabijete, tak dostanete pokutu 200 nebo 3000, buď 2 nebo 3000. A nebo aspoň tyhle částky jsem teprve viděl, já jsem začátečník, takže možná, až budete větší, jak to budou i větší částky. A jak vidíte, už jsem dost... Tady skočil ten jump. Ale dobré, zatím si to dáváme. A dobré. Hej, kameraman, natáčím taky videjko. Ty taky, jo, ty jsi fakt super youtuber. Koho jsem střelil? Čejce, ty pako. Svaťák, hnusnej. Jo, ale tady už jsou svaťáci, což znamená, jdeme na primárku a jdeme je postřílet úplně všechny a já tady možná umřu za chvilku. Ne! No, ten medikit si ještě nebudu brát. To je na nic. A já tady možná stříhnu a až budeme někde v další části, třeba za 100, tak se tady zase objevím, takže zatím čau. Sakra. Hodně. No, vidíte, zrovna se to zaseklo, takže zatím čus. Jako mi to nereaguje. Takže jsem tady zpět a máme, jak tady můžete vidět,
70 sekund nebo 69 teďka už, ale hodili nám sem smoke a já už jsem si musel vzít jeden kousek, ale kárničky jsou tam 2 kousky a já se docela, nerozbijejte tu pilu. Jak vidíte, tak ty svaťáci to můžou taky rozbít, proto je tam nechci pustit, ale teďka já trošku umírám, no. Tak kde jste? Jau. Kdo mě postřelil? Který pušenec? Ne, to je smoke. Ne, oni to hodili na zrovna tak špatný místo, ne. Wolfe, pojď sem. Proč mu vždycky uštít? Děkuji. Jinak mezi tím ve střihu jsem svázel ještě jednoho rukojmího. Kde jste? A tady možná taky střihnu a až budeme vevnitř, tak tady, no, já to nechám. Jestli tam budou dveře, tak to střihnu až do té doby, než ty dveře taky nevyvrtáme, protože ty dveře se taky musí vyvrtat nebo drillovat, aby byl přesnější. Ale jsou tam nebo nejsou? Jsou tam, takže já to tady střihnu a zatím pila. Pár sekund před vyvrtáním dveří, 25. A tamhle už můžeme vidět balíčky s penězmi, možná vezmeme jenom jeden, nebo možná 2. Nevím, podle toho, jak nám to půjde. Tuhle banku už jsem 3krát udělal, ale tady to je fakt na 0 risk, takže tady to je fakt nejlehčí prostě obtížnost, co může být. 4, 3, 2, 1. Woohoo! Money, chlapi, money, čorujeme money. Jdem. Já jsem to tady měl vyvrtat. Ale tak to loknem tady. Chlapi, come on. Kryjte. Dala si, ne, Josef. Chaince. Wolfe, ty jsi kde? Hej, Wolfe, jakože, jo, ty jsi tady. Až se nechnu s tou maskou, Wolfe. Ne, sniper. Sejměte ho. Šmejda ušatýho. Ne, už opleská. Já si to takhle budu pohazovat. Ne, oni to tady do mě střílejí snajpři hlavně. Sypiš. Možná vezmeme 2 balíky. Možná jenom tenhle jeden, uvidíme. A tam přijdu a dohealuju se. A možná doneseme i druhý. Bůh ví. Já tam možná ještě doběhnu. Ne. Prdíme na to, těch poldů je tam dost. A jdeme dom, chlapi. Máme to hotový. Jí, bomba. Dneska možná vyjde videjko z GTAčka. Na 30% z Minecraftu, na 50% teda z GTAčka, na 100% tady z Paydayka. A dejte like, odběr, komentář či sdílení, pokud se vám toto videjko líbilo. A zatím čus.